Dobrý den, vítám všechny, kteří se na nás díváte online a zároveň zdravím i ty, kteří si nás pouštíte ze záznamu a především zdravím mé vzácné drahé hostky, kteří dneska přišli, abychom společně vás provedli konferencí na téma možnosti paliativní péče v Jihomoravském kraji. Vezmu to po pořadě, jak budeme mluvit, což není pořadí, ve kterém sedíme, tak snad si to nějak zapamatujeme. Jako první bych vám chtěla představit radního Moravského kraje a ta nám poví něco o tom, jaká je vize a jaká bude koncepce pro paliativní péči v Jihomoravském kraji, ať už buď po té zdravotní stránce, sociální a po všech těch, které paliativní péče má mít. Jako druhá bude mluvit paní Marta Škubalová, což je vrchní sestra v domově pro seniory tady u nás v Brně. A ta nám řekne něco o tom, vlastně, co to paliativní péče je a zároveň nám nastíní, jaké druhy paliativní péče u nás v Jihomoravském kraji najdeme. A jenom prozradím, že to bude buď pobytová, anebo domácí. A na to navážeme tady s paní Zdenkou Michálkovou, která bude mluvit o právě domácí paliativní péči a o tom, jaké to je pečovat doma, o naše příbuzné. A na to pěkně navážeme s paní Zdenkou Duhnalovou, dobrý den. A s ní se budeme mluvit o tom, jaká je psychologická a spirituální stránka právě toho procesu péče v závěru života a umírání. Dovolte mi teda ještě na úvod pár věcí o našem kraji. My jsme se tu právě sešli v této sestavě, abychom řešili paliativní péči tou krajskou optikou. A já bych chtěla k tomu zmínit, že náš kraj je zhruba 7200 km čtverečních velký a je to čtvrtý nejlidnatější kraj, protože máme 1 200 000 obyvatel. Z toho třetina bydlí právě tady v Brně, kde se zrovna nacházíme. A proč se bavíme o paliativní péči? Já jenom vkrátce opravdu, než předám slovo, tak bych řekla 2-3 údaje. A jak už jsem nastínila, paliativní péče se zajímá o pacienta nebo klienta, který je v závěru života. A my právě, když jsme si zjišťovali sociodemografické údaje, tak jsme si našli, že lidé ve věku 55 až 64 letech trpí až v 50% nějakým dlouhodobým onemocněním nebo omezením v běžných činnostech, což je vlastně téměř polovina lidí v této věkové kategorii už by mohla využívat právě prostředky a metody paliativní péče. Potom, když bychom šli dál, tak ve věkové kategorii 75 let a více, už je to vlastně téměř 80% lidí. A možná tímto bych tady svůj úvod ukončila a pomále předala slovo Janě Leitnerové a možná ještě nějakýma číslama tady navážeme s Martou, ale teďka už předávám slovo. Tak já moc děkuju Jani za slovo a za zorganizování hlavně téhleté akce, protože si myslím, že téma paliativní péče a nejen v Jihomoravském kraji, ale obecně je silné a důležité téma a je strašně potřeba o něm mluvit, více se jim zabývat a je to vlastně i jedna z těch věcí, které já teď v rámci té své gesce sociální politiky v rámci Jihomoravského kraje chci řešit. Když půjdu jenom do úvodu, tak jenom myslím, že na ty podklady prosím. Děkuji. Já budu mluvit opravdu spíše krátce, protože hlavní hostky a know-how a informace vám tedy přidají právě dámy po mé levici. Já jsem po příchodu vlastně na
na krajský úřad se začala opravdu velmi dohloubky seznamovat s tou gescí, s tou oblastí a to, na co jsme narazili při společných poradách s odborem zdravotnictví a s Jirkou Kasalou, který je vlastně radním za zdravotnictví, bylo, že kraj má zpracovanou koncepci paliativní péče, ale právě primárně z hlediska toho zdravotnictví. A my jsme si vlastně sedli a řekli jsme si, no jo, jenomže tohoto je prostě jedno z těch témat, které je průřezové, které se nemůže řešit pouze z pohledu toho krajského zdravotnictví, ale z pohledu i té sociální politiky. Takže jsme si společně domluvili, že tu koncepci dopracujeme i ve spolupráci s předsedou výboru sociálně zdravotního s panem Vojtou Pospíšilem a budeme v podstatě nyní teď pracovat na zapojení té sociální oblasti, té sociální tématiky do té koncepce. Ten aktuální stav, jaký je teď, tak vlastně v rámci Jihomoravského kraje. A je teda nutno dodat, že za poslední rok a čtvrt právě následkem covidu, pandemie covidu a teď stále se častěji objevujících postcovidových syndromů, tak je vlastně daleko aktuálnější téma. Dost často se stalo bohužel i to, že lidé prostě umírali v nemocnicích sami. Nebylo úplně jednoduché tam navštívit, doprovodit je vlastně na závěr toho jejich života. A je to prostě téma, které politici musí řešit a političky. Protože se to týká nás všech a je vlastně úplně jedno, kolik vám v podstatě je, protože se ten poslední rok a kousek jsme se jako potvrdili, že to není jenom otázka lidí ve vysokém věku nebo lidí, kteří mají nějakou nemoc. To je docela častý stereotyp a předsudek, se kterým se potkávám, že paliativní péče se vlastně týká pouze seniorů. Tak to vůbec není. Není to ani tak, že by se paliativní péče týkala pouze lidí, kteří jsou třeba dlouhodobě hospitalizovaní v nemocnicích. Ostatně to si asi každý musí položit tu otázku, jestli zaklepu, kdyby se mu něco stalo, dělo, jestli by chtěl vlastně ten zbytek toho svého života strávit v nemocnici anebo doma se svými blízkými za podpory vlastně toho vyškoleného personálu. Já teď, co musím velmi uvítat, je, že ta paliativní péče třeba v pobytových zařízeních, kterých jako kraji my zřizujeme 28, ale jich tady samozřejmě v rámci kraje mnohem víc, tak se to téma hodně řeší, hodně rozšiřuje a to, co musím moc poděkovat personálu, který se věnuje té paliativní péči, že jsou to opravdu profesionálky a profesionálové, kteří na sklonku života pro lidi, kteří dost často ty pobytové zařízení vlastně vnímají jako svůj domov, tak se jim věnují, snaží se vzdělávat a snaží se tu paliativní péči posunovat kupředu. A to právě i z toho důvodu, aby ti lidé i z těch domovů, z těch ústavních zařízení, nemuseli jako jezdit umírat do nemocnice, když to řeknu úplně na rovinu. Kraj také podporuje mobilní hospice, což vnímám jako ale ještě velkou úlohu pro nynější krajské vedení, ale i do budoucna, aby jsme obecně ten terén a to poskytování té zdravotní a sociální péče, když to vezmu tohleto pomezní, vlastně více podporovali právě doma. Mobilní hospice, terénní péči a podobně. Je to z jednoho jediného důvodu. 8 z 10 lidí podle nejnovějších průzkumů si přeje dožít doma. A nejenom to, že když už není úplně samostatný nebo umírá, ale opravdu nechce opouštět svůj domov, chce tu podporu získat právě od poskytovatelů sociálních služeb. A já si myslím, že vzhledem k tomu, jak se vyvíjí demografie a jakým způsobem si lidé přejí žít, tak je úkolem nás politiku, politického vedení v tomhletom vycházet vstříc a snažit se opravdu tu síť krajskou, ale i jako vlastně to téma celostátně pojmout tak, abychom vycházeli právě proti tomu trendu. A
Co se týče té přípravy strategických plánů na kraji, tak jak už jsem říkala, ta koncepce pro paliativu z hlediska zdravotnictví, tak je v podstatě připravená. My se teďka právě bavíme o nějakém dopracování a řešíme to s různými odborníky, externisty. Budu moc ráda, když se do toho zapojí více lidí, protože víc hlav víc ví a určitě je skvělé vnímat ty podněty z více stran a hlavně od lidí z praxe, jako je třeba Marta, která to v podstatě žije téměř asi každý den. A je strašně důležité fakt jako spolupracovat s externisty. Nemůže to být tak, že přijde někdo a od stolu vám řekne, takhle to bude. Takže to je vlastně jakoby i ten přístup za náš odbor nebo za mě osobně. Jak už jsem říkala, my prostě chceme spolupracovat v rámci sociální a zdravotní oblasti. Tohle to je prostě průřezový téma. A když budu maličko kritická, tak si myslím, že bez té komunikace mezi gesčními radními, ale i mezi dotčenými ministerstvy, my prostě spolu musíme daleko víc mluvit, protože na prvním místě musí být ten klient, ten pacient, ten člověk, který chce nějakým způsobem dožít. A ta rodina, ačkoliv mnozí jsou, nechci říkat, odtažití, nebo že by si to nepřáli, oni se toho spíš bojí. Myslím si, že to je možná neznalost, možná trošku obava, ale ve chvíli, kdy potom jim vlastně tu podporu dodáte, tak jsou vděční a děkují a je to pro ně hodně důležité. A nejenom pro ty úplně nejbližší. Zažila jsem, nebo ne osobně, ale vyslechla jsem příběh rodiny, kde vlastně umírala babička, vzali si ji domů a byla u toho opravdu široká rodina a bylo to pro ně velmi stmenující a jako vlastně paradoxně říkali, že ta jako babiččina smrt byla poklidná a hrozně stmelila a dokonce i zahojila některé rány, takže ona tam vlastně i ten efekt na to spojování té rodiny nebo nějaké posilování vztahu je, což je takový, nechci říkat benefit, ale může to být i důsledek. Ten rozvoj paliativy v těch pobytových zařízeních se vlastně děje bez ohledu na to, jestli kraj má dne nebo ne. Tohle to si myslím, že je úžasný na spoustě tématech, za kterými se teďka potkávám, že prostě jdou od spodu. Ostatně takhle vznikla i Pirátská strana. Si prostě lidi řekli, že na to půjdou prostě od spodu, začali se sdružovat se společným cílem. A tady ten cíl v těch pobytových zařízeních je jasný. Pro lidi, kteří tam žijí, je to opravdu domov. A oni si tam přijí dožít. Oni nechtějí umírat v nemocnici. A ten personál, který teda potažmo zřizovatel kraj, ale týká se to prostě všech pobytových zařízení, tak my musíme dát maximum podpory a to nemluvím teď jenom o financích, samozřejmě to velké téma jako nějaká ekonomická stránka té věci, ale vůbec podporu ve vzdělávání, prostory, vůbec umožnit to prožívat, být tam, aby tam mohla být i ta rodina. Takže to je náš velký cíl, vize a úkol a doufám, že se nám to podaří naplnit v co nejbližší době. A mobilní hospice, to je také velké téma. Myslím si, že dokonce ještě důležitější než paliativní péče v těch ústavních zařízeních, protože nebo v nemocnicích, protože, jak už jsem říkala, hodně lidí chce dožívat doma. A úplně na rovinu, teď to, když to řeknu sobecky, teď my ty mobilní hospice nerozvíjíme pro lidi, kteří jsou teď vlastně na sklonku života. My potřebujeme tu síť těch mobilních hospiců hlavně pro naši generaci, pro generaci našich rodičů a potřebujeme vědět, že tu oporu budeme mít, když se to bude týkat nás. A vnímám to tak, že zatím není úplně dostatečná a myslím si, že to můžeme z pozice teď jakoby krajského vedení nějakým způsobem ovlivnit. Řešíme to samozřejmě napříč kraji, napříč celou Českou republikou. Bavíme se a já jsem úplně strašně moc ráda a už budu předávat slovo Martě, že s náma spolupracují expertky a experti tady na tohleto téma, protože to je asi to nejdůležitější pro ten rozvoj a pro nějakou systémovou podporu. Protože můžete si vymyslet, co chcete, ale nebude to fungovat, pokud
se k vám nepřidají lidi, kteří to právě žijí a přednáší, znají velmi detailně. Takže já chci moc takhle veřejně poděkovat za to, že nám bylo dovoleno se obklopit odbornicemi na tohleto téma a že se na tohleto konferenci předali. A teď už teda předávám slovo já zpátky Janči. Děkuju. Jen děkuji ti moc za teda spíše politický a ideový úvod, ale já jsem moc ráda, že to tady zaznělo, protože, jak si říkala, my můžeme od spodu dělat, co chceme, ale jakmile pak narazíme na nějaké bariéry politické nebo systémové, tak prostě bez toho se dál nehneme, takže jsme rádi, že máme v tom takovou podporu. Já děkuju, že sestra i ty představila, což mě trochu uniklo, ale zároveň ještě než předám slovo tady Martě, tak jsem chtěla zmínit, kdo vlastně tuhle konferenci pořádá a je to náš pirátský krajský expertní tým pro sociální politiku a zdravotnictví. Tím, že to máme takhle sloučené, tak se právě chceme dostat na tu rovinu sociálně zdravotního pomezí, což vnímáme jako teďka takový celostátní trend, že se tyhle ty obory velmi vzdálily, ale zároveň my se teďka snažíme je o něco víc přibližovat. A tady právě Marta a paní Zdenka Michálková, tak ty jsou s náma v tom krajském expertním týmu. A jenom pro pořádek, ať to zazní, tak paní Zdenka Dohnalová, tak ta je moje vyučující. A tu jsme poprosili jako externí odbornici, aby tady s náma dneska byla. Tak já už teď předávám slovo Martě. A děkuji za předání slova. Ještě poprosím o spuštění prezentace. Co tedy paliativní péče vlastně je? V první řadě je to vlastně péče zaměřená na kvalitu života osob, kteří ji momentálně potřebují. To znamená s nevylečitelným onemocněním nebo na sklonku života v rámci geriatrických onemocnění. Je to vlastně přístup zaměřený na kvalitní život do samého konce a je potřeba tam dbát na všechny potřeby člověka, ať už bio, socio, spirituální. Poskytuje útěchu v bolesti, ať už fyzické nebo psychické, a co je v paliativní péči, dá se říct, nejdůležitější, je individuální přístup k každému klientovému pacientovi. Je z mého hlediska je hodně důležité i přístup k doprovázejícím a samotná spirituální péče, jak už o toho klienta či pacienta, tak i vlastně o jeho blízké. Dělal se, agentura Stenmark dělala výzkum na otázku nepřijatelného prostředí pro umírání, kdy vlastně 69% dotázaných klientů říkalo, že by rozhodně nechtělo umírat v LDNě, 31% v nemocnicích, 28% v hospici a zbytek potom v sociálních zařízeních nebo jinde. A když padla otázka na přijatelné prostředí pro umírání, nebo kde by si tak člověk dovedl představit, že by zemřel, tak většina, vlastně 78% lidí řekla, že by chtěla zemřít doma. 11% je to potom v nemocnici, 9% v hospici a zbytek v LDNách nebo jinde. Z jakého je to důvodu? Je to vlastně z toho, že člověk žije někde, celý život se tam pohybuje, má tam své blízké a z toho hlediska by vlastně chtěl i v tom místě zemřít s těmi svými blízkými. Základní procesy paliativní péče. O co nám vlastně jde? Jde o to, že člověk už nemusí být ani v nějakém geriatrickém věku, že by musel mít na 60, 70, ale už my čtyřicátníci bychom se mohli zamýšlet nad tím, jak si to tak zhruba asi představujeme, co bychom v budoucnu chtěli, a popřemýšlet vlastně o nějakém plánování budoucí péče, co bychom dělali, když by najednou se zhoršil náš zdravotní stav, a vlastně jak obecně, ať už z hlediska nějakých rodinných sociálních vazeb, bychom si představovali
vlastně tu druhou půlku našeho života. Máme tady na Jižní Moravě, máme vlastně obecně v republice, máme dva druhy paliativní péče. Je to paliativní péče obecná, kterou vlastně by měl zvládnout, poskytnout každý zdravotnický pracovník. To znamená, praktický lékař se sestřičkou by měli odhadnout, pan doktor by rozhodně měl zvládnout, odhadnout, jestli ten člověk již je na sklonku života, nebo jak zhruba má do konce. No a potom je to specializovaná paliativní péče, která je prováděna především multidisciplinárními týmy, specializovanými, kde jsou paliatři, kde jsou na to speciálně školené sestry, sociální pracovníci a i vlastně duchovní a spirituální péče plyne od školených lidí, kteří ví, co s tím. Ten samotný multidisciplinární tým se právě skládá jak z lékaře nebo sestřičky, tak jsou to i sociální pracovnice, které zvládají vyřešit záležitosti týkající se ať už finanční podpory nebo sehnání různých pomůcek a podobně. Potom je to přímá péče z hlediska pečovatelek nebo potom ta duchovní a spirituální podpora psychologa, faráře a potom samozřejmě dobrovolníci a rodina se na tom podílejí. Co se týče obecné paliativní péče, tak ta je hlavně v nemocnicích, v LDNkách, v domovech pro seniory nebo se zvláštním režimem a potom v agenturách domácí péče. A z hlediska právě této péče bych ráda předala slovo paní Zdenice Michálkové, která vám k tomuto tématu řekne víc. Tak děkuji za slovo, já taky poprosím o spuštění prezentace. Začala bych asi tím, co pro nás ta smrt, umírání znamená. Berete to jako součást života, nebo je to pro vás tabu, o kterém se nemluví, něco, čeho se bojíme, něco, co chceme schovat, nejlépe někde za dveře nějakého ústavu, nemocnice, a podobně. U nás se o tom doteď moc nemluvilo. Já si myslím, že to mělo být tak, jak to bylo dříve, že smrt byla součástí života. Nebylo to nic špatného, nehezkého. Zkrátka to patří k životu. Je to tak, smrti neutečeme, nemůžeme mu zavřít do chlívku a v té pohádce. Ani tam to dobře dopadlo. Takže možná to, že se tady takhle dneska scházíme, je začátek toho, že ano, budeme brát smrt jako to, co k nám patří a budeme se o tom bavit. Takže když budu mluvit o péči o blízké, koho mám na mysli? Mám na mysli toho, kdo pro nás je tak blízký, že pokud jemu se stane nějaká újma, něco špatného, tak to bereme, jako by se to stalo nám. Čili může to být někdo z rodiny, ale nemusí to být z rodiny. Může to být partner, partnerka, mohou to být rodiče, ale mohou to být třeba kamarád, kamarádka. Mám tam i toho milence, milenku, kde bývá právě problém, že jak si společnost tento vztah třeba nebere jako něco dobrého, takže pak se může stát, že mnohdy třeba tyto partneři, jak si z té péče jsou vyloučeni a třeba se ani nedozví, že ten jejich blízký zemřel a už vůbec jim není třeba veřejně dovoleno nebo dovoleno. Není přijato, že by měli nějak truchlit, protože ten vztah je nepatřičný a přece jak by mohli chtít truchlit a nějakou, aby je někdo pochopil. A pak tam mám uvedené mladé pečující, čímž myslím pečující nezletilé. Oni jsou, ale moc se o nich neví, protože tím teda nemyslím, pokud zapojíme třeba sourozence do péče. Pokud jsou zapojení správně, tak je to v pořádku, protože proč by nemohli se zapojit do péče. Ale často to bývá tak, že třeba nezletilí pečující pečují, měli se klientku, která pečovala o své oba rodiče, bylo jí 17 3/4, měla před maturitou a k té maturitě se nedostala, protože ta péče jí to nedovolila zkrátka. A o tom, že by šla na vysokou, byť by velmi ráda, to jako vůbec nemohla uvažovat. Takže je to tak, že ti pečující, mladí pečující jsou jakoby schovaní v té rodině.
protože se o nich neví a rodina třeba ani neřekne, že pečují, protože mají strach, že ještě spadají jako nezletilí pro OSPOD a OSPOD by jim mohl ty děti odebrat a byl by to problém a tak dál. Pak jsem tam měla ty sourozence, protože ano, sourozenci by se měli zapojit do péče, ale tak, aby měli čas na svůj život, na dětství, na kamarády, na hry a aby se s nimi netáhlo třeba do dospělosti to, že toho svého sourozence buď nenávidí, protože kvůli němu nemohli to a ono. A nebo naopak si nesou z té rodiny to, že musí pečovat, prvotně péče. Já jsem tady jako nástupce rodičů, kteří pečovali, obětovali se, já se taky obětuji a nemám vůbec svůj vlastní život. A nezaložit třeba rodinu, protože jejich náplní života, kterou si nesou jakoby z té rodiny, je to, že se musí postarat o toho svého sourozence, který není soběstačný. Teď nevím, jestli jsem tam neměla. Ne, ještě prosím zpátky. Takže bych se zase vrátila k tomu, co ten pečující vlastně řeší, když se dostane do té situace. My se tady sice bavíme o vlastně paliativní péči, což když to řeknu jako nejšířeji, je doba, kdy už není možnost léčby, ale je teda jenom ta možnost jenom v uvozovkách paliativní péče, či takové péče, aby ten člověk měl ten zbytek života co nejlepší, což může být léta, to mohou být, mohou to být měsíce, ale často je to veřejnosti vnímáno jako posledních pár dnů, týdnů, když to tak nemusí být. Takže ten pečující, když se teda dozví, že ano, už není možnost léčby a ten váš blízký teda opravdu už má před sebou nějakou dobu, což lékaři často nechcou říct, jakou dobu, tak prožívá nejistotu, obavy, bojí se, jestli to zvládne. Často mu v nemocnici řeknou, no to nezvládnete, dejte ho do LDNky. Všichni víme, jak LDNky na každého působí. A teď on neví, opravdu to nezvládnu, opravdu to nejde. Přiznám se, když moje maminka na tom byla tak, že nám teda řekli, že už ano, opravdu ten konec se blíží, tak mi taky lékař řekl, nezvládnete, to nezvládnete. A i když jsem nebyla úplný lajk, pečovali jsme už léta jako rodina, tak jsem přesto si říkala, no ale když to ten lékař říká, protože co řekne lékař, to máme v hlavě, ten to přece musí vědět. Tak jsem si říkala, no ale tak třeba má pravdu. Říkala jsem mu, a proč to nezvládneme? No protože. Což je úžasná odpověď, protože to jako, no. Ale protože jsme nám se slíbili, že v žádném případě do žádného ústavu nepůjde, tak jsme si ji vzali domů a tady musím říct, že v té situaci, kdy jsem byla opravdu na zhroucení, že teda nevím, tak mě hrozně pomohl mobilní hospic. Jo? Že jsem tam mohla přijít, tam jsem jim řekla, oni mě řekli, a oni mě řekli, ne, to vám řekli špatně, jo? To zvládnete. Takže ta nejistota a ty obavy, když si představím, že bych vůbec neměla zkušenost s péči, tak je to opravdu hrozné, že ten lékař místo, aby vám pomohl, aspoň vám řekl, tady máte papír, tam se zeptejte, tak vám řekne, dejte ho do LDNky. A ještě tomu pacientovi řekne, ještě se nám stalo, že řekl, vaše dcera už vám vyřizuje ústav. Co tam to nebyla vůbec pravda. No ještě to. A nebo se vám stane, co se tam stalo vedle na pokoji, že přijdete na návštěvu, tam přišel vlastně manžel za manželkou, zjistil, že ta postel je prázdná, takže první jeho bylo, ona zemřela. A když se ptal, tak mu sestřičky řekly, ne, to ne je v LDNce, když jsou tam přeložili. A on nevěděl, kde, proč. A říkala, ale já ji chci domů, já nechci do LDNky. Ona nechtěla. Ne, tam je v LDNce, hotovo. Takže když bych poradila, tak bych těm pečujícím nebo těm, kdo by chtěli pečovat, tak bych řekla, nedejte se. Nedejte se, když vám řeknu, nezvládnete to a vy to chcete zkusit, zkuste to a hledejte, kdo by vám pomohl, abyste v tom nebyli od začátku sami. Vždycky říkám, udělejte si aspoň po tom prvotním, co z vás opadne, Ježíš, co budeme dělat, a teď nevím, tak zkuste si udělat plán péče, abyste na to nebyli sami. Abyste si neřekli tak dobře, je to nakrátko, nebo já to zvládnu a nikoho se nebudu prosit, protože to zvládnu, je to moje povinnost. Ne, je vždycky dobré
jak v rámci rodiny, aby vás někdo zastoupil, tak i přibrat odborníky, ať už je to mobilní hospic, nebo ať už je to pobytový hospic, třeba na nějakou krátkou dobu, abyste si odpočnuli, protože ta péče je strašně náročná. Když vám někdo řekne, že ten váš blízký zemře, tak si říkáte, tak dobře, bude to měsíc, bude to půl roku, bude to rok, a on už tady s náma nebude, a takže tohle už nebude, a pak si řeknete, no ale to je hrozný, já už ho pohřbívám, když ještě žije. A začnete si vyčítat úplně normální věc, protože jakmile vám řeknou, že ten váš blízký už tady dlouho nebude, tak je normální, že začnete truchlit, i když ještě je naživu. Takže tyhle ty výčitky, že ho pohřbívám předčasně, nejsou na místě, i když jako přichází. Co teda má člověk dělat? Zjistit si co nejvíce informací, ptat se lékaře. Klasická otázka, že jak dlouho? Lékař vám řekne, to nikdo neví. No neví, ale může aspoň přibližně, jestli to budou dny, týdny nebo díl. Často se netrefí a je to třeba díl, tak pak jenom dobře. Ale člověk potřebuje vědět aspoň přibližně, jak dlouho, protože třeba jestli má odejít z práce, jestli si má vzít ošetřovatelské volno, bude to stačit, nebude to stačit, zařídit si, kdo, jak, co bude dělat. A myslet na fyzické potřeby svoje, a nejenom toho, o koho se starám, ale i svoje. Mluvit s tím, o koho se starám, a jak jsem říkala, pečovat i o sebe. Protože pokud nebudeme pečovat o sebe, tak dlouho pečovat nedokážeme. Jo, takový to, ty seš úžasná, poklepeme po rameni sousedka, ty ses úplně obětovala. A no, tak ale to není dobře. Protože člověk se nemůže úplně obětovat. Jo, většinou to tak bývá, ten svůj život hodíte někam tam dozadu, do koutku, přestane existovat, potřeby svoje nevnímáte, ale je to špatně. Jo, jako opravdu musí být člověk aspoň trochu v tom dobrém slova smyslu sobec, aby mohl pečovat. Jo, takže a mnohdy, když už pečuje dlouho a potom to teda spěje ke konci ta péče, tak už to, že sám sebe nevnímá, vůbec necítí. Jo, opravdu si myslí, že jediná moje náplň je, jediný smysl toho, proč jsem zde, je to, že pečuji, nemůžu si jít na kafe, nemůžu nic, protože když on zrovna spí, tak já musím dělat něco jiného, nebo když spí, tak já půjdu uklízet, protože potřebujem peníze a podobně. Takže je častý, že pak ten pečující, až dopečuje, tak se zhroutí a je psychicky, fyzicky na dně a často končí třeba v důchodě invalidním. Mám tam ještě pomůcky a opravu bytu, to by měli poradit v nemocnici, ale většinou neporadí. Takže hledat potom třeba nějaké neziskovky nebo organizace, které jsou schopné vám pomoci poradit, jaké pomůcky třeba jsou, jo, jakou úpravu bytu udělat, nakolik do toho hodně jít nebo nejít. Takže takto. Kdo vám může pomoci? No, může vám pomoct stát, ale ten vám moc nepomůže, protože těch možností moc není. Ano, je to ošetřovné, jak jsem říkala, pokud za určitých podmínek, které splníte, tak je možné čerpat ošetřovné až 3 měsíce. Je to fajn na takový to první rozkoukání, případně pokud opravdu už ten člověk umírá, tak za ty 3 měsíce třeba jako to vyjde. Takže člověk může zůstat doma, pečovat, může se vystřídat, může pečovat víc lidí. Pak je další příspěvek na péči, který čerpá ten, o koho se staráte. Tady musím teda upozornit, že se často stává, že ten příspěvek na péči je přiznán a ten dotyčný už nežije. Jo, že ta doba, byť by měla být relativně krátká, tak rok není žádná dlouhá doba, takže se může stát, že teda to nestihne se včas vyřídit. Tady možná snad říct, že teda ten příspěvek na péči se vyplácí i zpětně, a nejde do dědictví, jak se někdy jako ptávají lidi, jak to je. Pak je možnost využít hospic, ať už pobytový, nebo teda terénní, poskytovatele sociálních služeb, odlehčovací služby, různé neziskovky, které vám poradí, ale to říkám, to už teda není vlastně státní pomoc. A můžete žádat, nebo žádat, můžete čerpat pomoc okolí, ať už je to rodina, i když ta někdy v tomto
ta širší rodina někdy tady už pak selhává, že tam pomoc nenajdete. Od přátel, od komunity, od psychologa, lékaře, duchovního. Ne vždycky ten lékař, psycholog a duchovní jsou připraveni v tomto, v této situaci pomoci, takže můžete využít poradců pro pozůstalé, je to profese, relativně jako mladá profese. Ti pozůstalí jsou odborně vyškolení, jsou vlastně v sdružení v asociaci poradců pro pozůstalé, byť tam nemusí povinně být, takže se může stát, že tam nejsou všichni, v současné době jich tam je nějak přes 70 a myslím, že 14 nebo 16, teď nevím, jich je tady z Jihomoravského kraje, takže na jejich stránkách si můžete najít kraj a podle toho hledat třeba toho poradce pro pozůstalé. Mnohdy je to tak, že se líp člověk jakoby svěří tomu cizímu, protože to není tak bolestné a nemá takové zábrany, jako třeba v rodině. Čas můžu poprosit? Tady komunikace s blízkými. Bývá to často tak, že ten když už je teda v té fázi ten umírající, že je před náma. Rodina ještě pořád hledá, kde by, jak by, co by, kdo by pomohl, co udělat, protože přece ho nemůžou nechat umřít. Přece nejde, to není myslitelný. A hledají. Když to ten, o koho se starají, už je trošku dál a už ví, že teda zemře a chce se o tom bavit. Je to tak i třeba v případě, že vám řekne, že ono nechce dopředu vědět, kdy ta situace nastane, že teda už umírá. Nechce o tom vědět, to byla třeba moje maminka. Ta jako jí řekli asi 5 let před smrtí, že teda už té léčby moc není a tak. Takže ona říká, dobře, ale já to vědět nechci, až to nastane, ale chtěla udělat to, že si srovnala život. Jo, pokud mohla, tak si co mohla srovnala, takový ty resty a tak, tady bych apelovala na nás, že nenechávejme si resty až na někdy, protože to někdy pak už můžeme být neschopní si ty resty jaksi vyřídit. Takže si to všecko urovnala a říkala, už nechci. Ale přesto, až už na tom byla špatně, tak se chtěla bavit o tom, co pohřeb, co tohle a tamhle. A my jsme nikdo moc nechtěli, protože jsme říkali, ale teď to ještě jako ne. A no, ale ona chtěla a říkala, já se svou maminkou jsem toto nemohla, protože jsem jaksi nepřijala to, že umírá, nevěděla jsem to, nebo spíš si to asi jako nepřipustila. A celý život jí to potom vadilo, že se vlastně jakoby nerozloučili. Takže jsme se o tom potom bavili. Ona vždycky říká, tak to takhle uděláte a takhle to chci. Vy to stejně uděláte jinak. Ale bylo na ní vidět, že se jí opravdu ulevilo, že jsme se o tom bavili. Takže doporučuji říct, třeba klidně mě to nedělá dobře, jako já jako moc ne, ale když chceš, tak to probereme doma, jo, uděláme to a jak si ten člověk pak se uklidní, je dobré říct třeba mám tě rád, děkuji ti, odpust mi, odpouštím ti, jo, jako rozloučit se, když se rozloučíte dřív, nevadí. Ale když to pak už to nestihnete nikdy. Jo, je to, i když je to velice těžké, když člověk ještě v té fázi, že si říká, třeba to tak nebude, a třeba to není pravda, a třeba se stane ten zázrak a nedojde k tomu. Je to těžký, ale ten druhej to potřebuje. No. Myslíme si mnohdy, že rodina si toto všecko přece vyřeší mezi sebou. Truchlí pěkně společně dohromady, podpoří se vzájemně, ale ne vždy to tak je. Někdy ta rodina není až tak pevná, aby si mohli pomoci. Někdy je tohle toto poslední, co tu rodinu úplně rozklíží a rozpadne se. A je to i tak, že to truchlení je, každý truchlíme jinak. Je to individuální proces, takže často třeba slyšíme, že zemřelo nám dítě a teď ta maminka ten pokojíček chce nechat tak, jak je, chce se o tom dítěti bavit, chce vzpomínat a ten tatínek nechce. Ten by nejradši pokojíček zrušil, vzpomíná si jiným způsobem, není tak naladěn, čili povídat si nechce a teď si myslí,
jeden o druhém, že vlastně jim to nevadí, že potom kdo odešel netruchlí, protože neplače, nebo naopak zase pořád o tom mluví. Takže tady potom je opravdu lepší vyhledat někoho jiného než z té rodiny a přijmout to, že truchlíme každý jinak, každý jsme jiný. Všecko je to správně, někdo plače, někdo neplače, všecko je v pořádku, to tady asi možná lezu tady do zely. Ale jo, není, to, že se vzájemně nepodpoříme, neznamená, že netruchlíme. Akorát, že truchlíme každý jinak a je fajn vyhledat někoho, kdo by nám pomohl, aby se nám ten vztah třeba zbytečně rozpadl. No a tady, jak jsem říkala, můžeme vyhledat buď to z rodiny, okolí a podobně, anebo profesionální poradce pro pozůstalé, kteří jsou k tomu školení a buď nás provedou celým tím procesem truchlení, nebo nám jenom třeba poradí, jak s pohřebem, protože i to kolikrát člověk neví a tápe, že jak, co má, kde má, jak udělat pohřeb po pohřebu a podobně. A nebo, jak říkám, někdy stačí třeba jedno sezení, někdy opakované sezení. My máme třeba klienty, který provázíme celou tou péči, začnou pečovat a ze začátku se nám ozvou poradit, pak se to třeba změní a zase se teda ozvou a vlastně provázíme celou tou péči, včetně i teda té doby před úmrtím i po úmrtí. Když myslím my, tak myslím teda u nejpečujících. Tady máte, co děláme, ono to teda není moc vidět, ale vlastně my poskytujeme poradenství komukoliv, kdo pečuje. Je jedno, jestli pečuje o dítě, seniora, o kohokoliv. Poradíme téměř ze vším, co nevíme, tak zkusíme zjistit. To znamená, že se nemáme jenom sociální oblast, ale i zdravotní oblast, sociálně právní, pokud třeba člověk potřebuje pomoc s odvoláním, když mu nějakou dávku nedají, podobně, jak se říká, to provázení po dobu celé té péče. Vyslechneme, není to tak, že bychom měli já než hodiny na klienta, ale může zavolat, nebo se můžeme sejít, buď u nás na třídě Kapitána Jaroše, nebo někde jinde, jo, nebo v rodině. Poradíme třeba i co se týká, já nevím, školství, když dítě potřebuje individuální vzdělávací plán nebo potřebují třeba doprovodit do školy, když se baví třeba o tom plánu vzdělávacím. Nebo když potřebují nějak poradit, jak sloučit práci a péči, což ale potom od určitého kvanta té péče už to nejde, že se to už sloučit zkrátka nedá. Takže pak zase třeba radíme, co udělá, když se ten člověk vrací do práce zpátky. Takže to asi vydali jsme nějaké brožurky pro pečující, co se týká vlastně sociálních dávek, financí, nebo třeba podávání stravy, jak správně krmit člověka, který už se sám teda nemůže najíst. Takže pokud byste chtěli, tak se můžete ozvat, brožurky vám můžeme předat. Tady jsou některé organizace, které pomohou pozůstalým. Možná bych ještě zmínila, Klára pomáhá, má vlastně web pro mladé pozůstalé, což si myslím, že je celkem jako realitní u nás. Asi i kontakty budou potom, jo, tak. Vlastně nejsou tam žádné kontakty, ani odkazy na stránky, protože ty budou poskytnuty zvlášť, to vám asi pak řekne Janče. Ani co se třeba týká literatura a podobně. Tak. Tady jsou, kde můžete hledat informace, jednak na stránkách Jihomoravského kraje, jednak Jihomoravský kraj vydal brožurku, určitě si poradíte, která je z roku 2016, ale myslím si, že se tam pořád ještě dají najít informace, které pomohou. Liga vozičkářů vydává nápadníka, kterého vždycky jednou za dva roky vlastně vydávají znova a jednou ročně dělají aktualizaci. Tady mám uvedené konzultační hodiny na MPSV, ty teď ale asi nejsou, ale pokud je normální situace, necovidová, tak je možno i využít jejich konzultační hodiny a potom občanskou poradnu, ta se taky dá využít. Takže to je tak za mě asi všechno. Děkujeme Zdeňce a my teďka se vrátíme k Martě, která vlastně dokončí svůj blog o paliativní péči.
Tak, já bych k tomu vlastně chtěla říct, teď jsme si řekli, co k rodině, co k pečujícím, jaké máme možnosti té specializované paliativní péče, obecné paliativní péče, a teď by možná bylo vhodné říci, jak se vlastně k té paliativní péči vůbec dostat. To znamená, ať už je to právě, pokud se rozhodnete společně s rodinným příslušníkem, který se právě dozvěděl od lékaře informaci, že teda zdravotní stav již nejde řešit kurativou, že to jde prostě, že nastavíme paliativní péči, tak co v tom okamžiku dělat. Rozhodnutí to rozhodně není jednoduché, ale máme vlastně možnosti buď to právě péče mobilního hospice, který má všechny ty složky toho mobilního týmu, které jsou schopné se postarat. To znamená, že ve spolupráci, ať už teda s onkologem nebo s pečujícím lékařem, se podá do mobilního hospice žádost. Na základě té žádosti vlastně přijde lékař na nějakou konzultační úvodní návštěvu a poté vlastně ten lékař nastaví tu samotnou péči. Ať už jsou to návštěvy sestřiček, pečovatelů, psychologa, duchovního, vlastně komplexně celý ten tým obsáhne tu pomoc té rodině a je to vlastně, dopomůže vlastně sociální pracovník těm pomůckám a dá se i vlastně respitní péče nějakým způsobem zařídit. A takto se vlastně dá pečovat o toho svého blízkého doma. Většinou právě v péči mobilního hospice je podmínkou, že v té domácnosti, kde probíhá ta péče o nemocného, je někdo přítomen 24 hodin denně. Jde o to, aby vlastně se nestala nějaká nehoda, tragédie, aby i když bude ousko, tak aby ten pečující mohl minimálně vzít ten telefon a zavolat se sestřičce z mobilního hospice, že prostě je zlé, je potřeba něco udělat a panika, já nevím co, tak v tom okamžiku je právě mobilní hospic úžasný v tom, že sestřičky mají 24-hodinovou pohotovost i lékaři, takže pokud se nedokážou domluvit po telefonu, tak sestřička přijede hned na návštěvu a zkusí to pořešit. Co se týče té péče, třeba já teď momentálně pracuji jako koordinátor paliativní péče v domově pro seniory, tak co se týče té péče v domově pro seniory, tak u nás je to tak, že paní doktorka praktická pečující vlastně o naše klienty indikuje toho daného klienta do paliativní péče, když už vidí, že prostě ten zdravotní stav je horšící se a nemá moc vyhlídky na zlepšení. My potom, jakožto u nás jsou všechny sestřičky i pečovatelky vyškoleny v paliativní péči a my potom vlastně kontaktujeme paliatra, ať už ve formě toho mobilního hospicového týmu anebo paliatra samostatně působícího a s tím se vlastně domluvíme na plánu péče, na rozepsání nějaké SOS medikace a stejně tak, jako je to v té péči doma, tak i vlastně naše sestřičky, pokud neví, kudy kam prostě spanikaří nebo něco se stane, tak mají tu možnost zavolat na ten pohotovostní telefon sestřičkám do mobilního hospice. To jsou vlastně ty dvě hlavní péče, paliativní, specializované, ve kterých opravdu figurují školení lidé a kteří vědí, co s tím. Já bych možná tady ty fáze onemocnění přeskočila, jenom to tak projedem. Vlastně začíná to tím, že člověk má nějaký potíž, ať už cukrovku, vysoký krevní tlak, podobně, dostane inzulin, dostane léky na tak, všechno funguje. Může to trvat měsíce, roky, než se to začne nějakým způsobem zhoršovat. No a potom přichází právě ta fáze zlomu, kdy se to zhorší. Kdy začíná ten preterminální stav, kdy už přestávají fungovat léčiva, zhoršuje se vůbec zdatnost, ať už je to i nastupuje nějaká demence nebo
selhávání orgánových soustav. A potom se právě dostáváme k tomu, že přecházíme opravdu do té paliativní léčby. Tady máte na obrázkách vlastně dvě možné varianty. To je to ten tradiční přechod, kdy prostě léčím a pak no, najednou je to hrk, čára, konec, paliativa nastupuje, anebo je potom včasná paliativní péč. A to je, že se již od začátku připravujeme na to, že by se to mohlo zvrhnout, že by mohla ta kurativa přestat fungovat, že vlastně ať už ty léky nefungují, nebo že prostě může přijít ten bod zlomu, kdy pacient zemře a v tomto okamžiku my úplně neodcházíme, jakože pohřeb a konec, ale právě se snažíme postarat se i o ty pečující a o tu rodinu samotnou. To je to, o čem jsem mluvila, vlastně terminální fáze nevyléčitelného onemocnění. Kolegyně tady říkala, že nikdy nevíme, jak dlouho to bude trvat. Ono většinou právě mobilní hospic nebo obecně paliatr předpokládá, že opravdu ta terminální fáze je kolem 30 dní, že to opravdu posledních pár týdnů života toho nemocného nebo klienta. No, u geriatrických klientů je to trošku déle, protože tam ty onemocnění nejsou tak, jak třeba jak jsme se bavili o těch klientech, co máme doma, co odcházejí z onkologie nebo podobně, že tam je ta prognóza opravdu krátká, tak tady u těch geriatrických klientů se nám může zdát, že se to blíží ke konci a ono z toho je nakonec rok i dva. No. Tady jsou klasické symptomy a obtíže, které právě ohrožují toho klienta nebo pacienta. Jsou to opravdu ty nejdůležitější, které řeší mobilní paliativní tým nebo paliatr, vlastně obecně zdravotní sestřičky, lékaři, které ať už tišení bolesti, při některých diagnózách můžou být hlavní nevolnost a zvracení, s tím souvisí i vlastně úzkost nebo zmatenost, jsou tam delíria, dušnost, slabost, vyčerpání. To jsou ty klasické symptomy, které jsou potřeba řešit a právě na ty se vypracovává i SOS plán medikace, aby bylo zajištěno všechno a nedocházelo tam potom k nějakým právě panickým situacím. Ošetřovatelská péče, to je potřeba těch pečovatelů v těch týmech, protože nikdo vám tak krásně nenamaže záda jako důkladná a milá pečovatelka. Můžeme dál? No a teď bych přišla pomalu k předání slovu paní Dohnalové, protože do psychologické péče se s největším zaujetím a znalostmi vrhne právě ona. Tak, děkuji za slovo. Taky vám přeji krásný podvečer, tedy pokud se díváte v přímém přenosu. A já bych chtěla moc poděkovat za pozvání na tuto konferenci. Moc mě překvapilo, že na konferenci, která je vlastně zaštiťována politickou stranou, byl zájem otevřít to téma spirituality a religiozity, o které teďka se budeme mluvit. Vlastně název toho mého příspěvku zní spirituální aspekt životní situace umírajících, jejich blízkých a pozůstalých. A musím říct, že vlastně všechny moje tady předřečnice už se toho spirituálního aspektu vlastně dotkly jakoby v té své promluvě, což je důkazem toho, že ta spiritualita skutečně jakoby prolíná těmi našimi životy, aniž bychom si to třeba úplně uvědomovali vědomě. Je to prostě součást našich životů a je to jedna z takových osobních charakteristik, která se vztahuje k životu každého z nás. Spiritualitu můžeme označit jakési duchovní směřování člověka a pro umírající, jejich blízké a pozůstalé, stejně jako ale i pro ten ošetřující personál, o kterém už tady taky dneska jsme slyšeli, tak se jedná o velmi náročné, někdy až krizové životní situace.
ono doprovázet někoho ke smrti a vlastně přežít někoho, s kým jsme měli vybudovaný vztah, je skutečně situace, která nám může ten život úplně obrátit jakoby vzhůru nohama. Tyto situace můžeme označit jako krizové, protože to je rozdíl mezi krizí a traumatem, že krize má ten subjektivní charakter. To znamená, krize je to, co my sami za krizi označíme, co pro nás tu krizi představuje. Ten spirituální aspekt naší osobnosti bývá právě v těchto náročných nebo krizových situacích, které prostě, ať chceme nebo nechceme, tak doprovází naše životy, bývá aktivizován, což se projevuje třeba tím, že si začneme klást otázky, které bychom si za jiných okolností vůbec nikdy nekladli. Ani by nás třeba nenapadly ty otázky, anebo bychom o nich nepřemýšleli s takovou intenzitou, jako o těch otázkách přemýšlíme právě v těch situacích, které nějak úplně vybočí z toho našeho každodenního světa. Do té oblasti spirituality spadá i to, že se při tom doprovázení toho umírajícího, nebo když se staneme pozůstalými, tak se může měnit vlastně náš vůbec pohled na hledání, nalézání smyslu života, anebo naopak máme pocit, že ten smysl života třeba úplně jsme ztratili. Víte, že někdy, když se bavíte s někým, komu umřel blízký člověk, tak on říká, on byl pro mě vším, já už vlastně teďka, já nevím, pro koho mám žít, já jsem žila jenom pro něho. Do spirituality spadá i oblast hodnot, protože pokud jsme v té situaci, která se vztahuje k té paliativní péči, tak se může stát, že dochází vlastně k proměně našeho hodnotového žebříčku. Lidé přehodnocují svá hodnotová schémata, začínají si uvědomovat, že ty hodnoty, které třeba byly pro ně důležité dříve, ať už to byly třeba hodnota práce, nebo hodnota majetku, hodnota kariéry, tak najednou jakoby ty hodnoty pozbývaly na důležitosti a vyvstává třeba hodnota rodiny, jo? Nebo hodnota víry, hodnota i třeba naděje, jo? Protože ten člověk tu naději potřebuje a právě to téma naděje, za chvíli o něm budeme mluvit, je, myslím si, že velmi důležité a zvlášť v té situaci, která se vztahuje k otázkám umírání a smrti. Jenom si tak úplně stručně řekněme rozdíl mezi religiozitou a spiritualitou. Oni se ty termíny někdy používají jako synonyma, přestože tam jakési dělítko určitě je. Ten termín religiozita můžeme vlastně nějak počeštit jako náboženskost. Religiozita bývá pojímána jako podmnožina spirituality a bývá jedním a takovým nejvýznamnějším nebo nejvýraznějším, relativně snadno zachytitelným a obvykle zkoumaným druhem spirituality. Religiozita bývá tedy chápána jako spiritualita, která je nějakým způsobem zakotvena v tradici a zakotvena v nějaké instituci. Nejčastěji tou institucí bývá právě církev. Spiritualita bývá chápána jako taková vlastně nadstavba té religiozity, protože zahrnuje i ty projevy vztahu posvátnému, které není možné přiřadit k nějaké náboženské tradici nebo k nějaké instituci. Ty zdroje spirituality mohou být vázány na nějakou duchovní tradici, ale mohou prostě čerpat z mnoha jiných zdrojů. Jak už jsem říkala, tak právě ten spirituální aspekt je v těch obtížných životních situacích často aktivizován. A člověk si právě začne klást ty existenciální otázky. Už jsem některé říkala, tady jsem si do té prezentace připravila ještě některé další, klade si třeba otázky, jaký má vlastně život smysl. Proč se to stalo zrovna mně? Jo, proč zrovna mně třeba umřel blízký člověk, kterého jsem milovala? Někdy si pozůstalí kladou tu otázku, kde je vlastně duše toho jejich blízkého. Jo? Umí si asi představit, co se děje s tělem toho blízkého po jeho smrti, ale ta otázka duše najednou začne pro ně být velmi jakoby naléhavá a zajímají se o to. V té situaci umírání si mnozí lidé kladou otázku, jaký vlastně byl ten jejich život. Byl to dobrý život? Byl to život, který
měl smysl, jo, co vlastně po nich zůstane, až oni odejdou. A tady moje kolegyně Zdeňka Michálková vlastně už velmi hezky mluvila o těch nedokončených úkolech, že někdy skutečně ti lidé umírají s tím, že mají pocit, že tady zůstalo spoustu věcí neuzavřených. Ten pocit toho neukončení, ať už vztahu nebo nějakých úkolů, cílů, které si v životě kladli, tak pro ně může být velmi trýznivý. Proto bych asi navázala na ten Zdenčin apel, že skutečně se snažme ten život žít tak, abychom měli uzavřené věci, které my sami považujeme za důležité a chceme je mít uzavřené. A rozhodně také myslím si, že dobře, že tady už zaznělo to, že raději se rozlučme s těmi našimi blízkými dřív, než abychom to třeba nestihli a měli z toho potom nějaký jakoby pocit právě, že jsme neřekli ty věci, které jsme říct chtěli. Ten spirituální aspekt velmi souvisí s takzvaným typem ztráty. Obvykle se rozlišuje anticipovaná a neanticipovaná ztráta. Ta anticipovaná ztráta je ten typ ztráty nebo smrti blízkého, hrozící smrti blízkého, který prostě nějakým způsobem očekáváme. Buď to už nám to vlastně řekne lékař, že už prostě pro toho nemocného nemůže nic udělat, že už žádná ta kurativní léčba není možná, přechází se do té paliativní léčby, a nebo to i někdy pochopíme jakoby z kontextu událostí, jo, že už prostě se ten život toho našeho blízkého nebo náš život prostě chýlí ke konci a je nějak časově omezen. Samozřejmě, pokud jsme svědky toho, že náš blízký odchází tady z toho světa, tak to pro nás představuje velmi takovou obtížnou výzvu a je to výzva, která vlastně každého z nás konfrontuje s tou naší vlastní konečností. Že pokud nám umírá někdo blízký, tak ať chceme nebo nechceme, tak nám to připomíná to, že prostě ten náš život jakoby je konečný a že dříve nebo později umřeme i my, umře i každý z nás. Je pravda to, že někdy je pro nás takovou větší starostí, větší výzvou a větším trápením to, že nám umírají ti blízcí, že máme pocit, že to, že zemřeme my, no, že to nějak zvládneme, protože to zvládli zatím všichni jakoby před námi, ale více někdy trápíme tím, že umírají ti naši blízcí, které máme rádi, nebo máme k ním třeba i ambivalentní vztah. Samozřejmě v případě, že umírajícím je dítě nebo mladý člověk, tak jsou ti jeho blízcí postaveni před mnoho faktorů, kvůli kterým se ta situace stává ještě obtížnější. Ti lidé mají pocit velké jakoby osudové nespravedlnosti, pokud někdo umírá jakoby předčasně. Zdá se jim to kruté, zdá se jim to jako bezesmyslné, velmi jakoby skutečně nespravedlivé, taková jakoby facka od osudu, než u té smrti, kterou už přece jenom můžeme považovat více za přirozenou, která je situována do nějakého vyššího věku. V případě tady té anticipované ztráty, tak ty reakce na ztrátu blízké osoby jsou obvykle mírnější. Přece jenom ti lidé mají aspoň teoreticky možnost se na to nějakým způsobem připravovat, přemýšlí o tom, i když třeba ty myšlenky jakoby od sebe odhání, ale tuší, ať už o tom mluví nebo ne, že prostě ta smrt se blíží, že už prostě to jinak ani dopadnout vlastně nemůže. Většinou ti lidé podle výzkumu mají usnadněný ten prožitek zármutku a proces truchlení v situaci, kdy třeba pečovali o toho umírajícího, protože mají pocit, že třeba udělali jakoby všechno, co se udělat dalo, že splnili ten úkol doprovodit toho blízkého až ke smrti. Někdy se to komplikuje tím, že třeba zavolají potom sanitku, protože už si prostě neví rady s tím umírajícím a on nakonec zemře v nemocnici, tak někdy jim to jakoby stíží tu situaci, že mají pocit, že to nezvládli, ale s tím vším je potřeba pracovat. Tak jestli můžu poprosit na další slide. Tady jsem vlastně vymezila tu neanticipovanou ztrátu, která je charakteristická
vlastně většinou nějakým náhlým úmrtím, úmrtím, které jsme nečekali, které takzvaně jakoby přichází jak rána z nebe. A většinou vlastně, pokud to ta smrt nastane, tak to bez toho předchozího varování, tak pro ty pozůstalé je to jakoby velký šok. A je pravda, že ty reakce na tu ztrátu bývají mnohdy jakoby komplikovanější. Samozřejmě mezi nejtraumatičtější způsoby úmrtí patří ztráta blízké osoby v důsledku sebevraždy. Tam skutečně vstupují do hry ty pocity viny a žití s tím, že třeba ten náš blízký raději volil smrt, než aby dál žil v naší blízkosti. Potom dalším traumatickým způsobem smrti určitě sem patří vraždy nebo katastrofy. Ono, tady to rozdělení těch ztrát na anticipovanou a neanticipovanou je do značné míry umělé. Je to prostě něco, co třeba i vědcům pomáhá se orientovat vlastně v té ztrátě a mnozí ti pozůstalí s tím jakoby nesouhlasí, protože to prožívají úplně odlišně od té teorie, kterou jsem vám teďka takhle představila. Například v poradně pro pozůstalé jsme pracovali s pozůstalou maminkou, která byla velmi rozhořčena tvrzením, že měla možnost v průběhu onkologického onemocnění její dcery se teoreticky připravit na tu její smrt. Ona říkala, ale já jsem tomu prostě nevěřila. Já jsem nevěřila tomu, že by to skutečně mohlo jakoby nastat, že by ta moje holčička zemřela. Já jsem do poslední chvíle prostě čekala na ten zázrak. Jo, zdalo se jí to úplně jakoby úplně neskutečné, že to skutečně nastalo. A jak už jsem říkala, tak nelíbilo se jí to, ten argument, že jsem měla možnost teoreticky na to připravit, na tu smrt. Další možností je třeba to, že někteří pozůstalí po té právě neanticipované ztrátě, po té nečekané, mluví o tom, že to tušili, že se něco stane. Že tušili prostě, že třeba předčasně ovdoví a mluví o tom, já jsem o ní měl takový strach a já jsem ji vlastně tím strachem zabil. Jo, mají pocit, že na tom nějak participovali, protože to prožívali, třeba nějaký strach o to, že se něco stane. Tak můžeme dál. Tak dalším tématem, které spadá do oblasti spirituality, je sociálně neuznaný smutek nebo sociálně neuznaný zármutek, což je poměrně nový termín v oblasti tanatologie, což je interdisciplinární obor, který se zabývá těmi otázkami umírání a smrti. A tento sociálně neuznaný smutek reaguje na mnohé ztráty, které prostě nejsou příliš společensky uznávané. Je to takzvaný smutek zbavený práva na truchlení a vyznačuje se tím, že ztráta toho blízkého není otevřeně uznána, veřejností schválena nebo sdílena, nebo je tou veřejností jakoby bagatelizována, že se v podstatě nic tak vážného jako nestalo. To může vést k paradoxu, protože například rodiče po perinatální ztrátě dítěte prožívají tu ztrátu vnitřně, ale často jakoby uvěří tomu, že v podstatě nemají právo truchlit, protože to jejich okolí v podstatě jako ani jako truchlící rodiče neuznává. Jo? Nebo to bagatelizují takovými těmi větami, ale tak prosím tě, tak seš mladá, budeš mít další dítě. Tady ten sociálně neuznaný smutek prožívají i třeba právě ti tajní milenci nebo milenky, kteří přijdou o svého blízkého, přijdou o člověka, kterého milovali a pak třeba nejsou ani pozváni na ten pohřeb. A v podstatě to ani třeba nemůžou nikomu říct, jo, že truchlí. Jsou na to sami. Spadají sem také třeba osoby s mentálním postižením. Stává se někdy, že těm lidem s mentálním postižením se ani neřekne, že jim někdo zemřel, protože třeba ti pečující mají pocit, že by to stejně nepochopili, jo, že by si z toho stejně jako nic nevzali. Nebo lidé, kteří třeba ztratili jakoby domácího mazlíčka, kterým umřel domácí mazlíček, tak někdo jim řekne, ale prosím tě, tak to byla jenom kočka. Jenže nikdy nevíme, co ta kočka pro toho člověka znamenala.
Já se omlouvám, že do toho vstupu, ale teď jsem se ve svém okolí hodně setkala s tím, že právě sociální pracovníci prožívají taky smutek, když jim zemřou klienti. A nejsou to jenom pečovatelky nebo sociální pracovnice v domovech pro seniory, ale jsou to i jako v různých typech služby. I já jako pracovnice kontaktního centra se můžu potkat s tím, že třeba o nějakého klienta přijdeme. Je to něco, co spadá do této kategorie neuznaného smutku? Mohla byste o tom ještě něco říct, jestli můžete? Děkuji. Já myslím, že určitě. Tady ta ztráta ještě může být někdy jakoby stížena a zkomplikována tím, že třeba dochází jako jednak k bagatelizaci té ztráty, ale prosím tě, vždyť to byl jenom klient. A někdy může docházet i k takovému jakoby hodnocení významu života toho zesnulého. Jo? Můžou se ti sociální pracovníci setkávat s těmi názory, ale vždyť to byl jakoby jenom ten feťák nebo jakoby ten bezdomáč, vždyť stejně se jakoby uchlastal, že je to nějakým způsobem tak jako mnohdy velmi jakoby krutě pro toho sociálního pracovníka omlouván ten třeba ten způsob smrti. A je pravda, že pro ty sociální pracovníky to nebyl jenom feťák, ale oni ho znali, ano, sice člověka, který užívá nějaké návykové látky, ale zároveň třeba psal krásné básně nebo jako prožil hezký život, pak se stala nějaká v životě tragédie a prostě upadl do té závislosti. A nebo ví, že prostě ta závislost byla v té už jeho původní rodině, že v podstatě zdědil jakoby ten kulturní kapitál z té rodiny. Takže určitě jenom myslím si, že je potřeba být jakoby citlivý vůči tady těm projevům toho sociálně neuznaného zármutku, vůči jiným lidem, ale i vůči sobě, jo, dovolit si truchlit, pokud prožíváme nějakou ztrátu. Tak, když se podíváme na životní situaci umírajících, tak jak už jsem říkala, tak lidé, kteří pochopí z kontextu událostí, nebo jim to ten doktor přímo řekne, že už ten jejich život se jakoby blíží ke konci, tak ta spirituální oblast toho jejich života najednou začne nabývat na důležitosti. My se tady hodně bavíme o těch tématech jakoby personálního zajištění té paliativní péče, financování, jo, nějakých těch organizačních věcí, ale myslím si, že v této situaci ti lidé skutečně velmi často potřebují mít někoho, s kým to mohou sdílet. Jo? A není potřeba je nějakým způsobem edukovat, nějakým způsobem příliš třeba to s nimi jako rozebírat do detailů, ale řekla bych, že je potřeba nechat ty lidi, aby se prostě vypovídali, jo? Aby to ze sebe dostali, pokud potřebují. Teď jsem asi před 3 týdny byla na pohřbu jedné své vlastně bývalé kolegyně, která své poslední dny trávila v hospici a na tom pohřbu zazněla věta, že lépe než s psychologem v tom hospici si ta kolegyně prostě popovídala s uklízečkou, protože prostě sdíleli společný jakoby koníček a to bylo lezení po horách. Jo, a najednou prostě začali sdílet tady tyto zážitky a pro ní to znamenalo, pro tu moji kolegyni, mnohem víc, než aby nějak hodnotili a dávali, hledali smysl třeba toho života. Bylo to takový ten běžný lidský zájem v tomhle případě. Je potřeba říct, že mnozí umírající neumírají smíření, ať už ze smrtí, ale nejsou ani smíření a spokojeni s kvalitou toho života. Což je apel na nás, co tady sedíme, a na vás, kteří nás poslouchají, abychom skutečně přemýšleli nad tím, jak jestli žijeme ten život, prostě, který žít chceme. Na druhou stranu je pravda, že mnozí právě umírající si začnou toho života jakoby velmi vážit a začnou si užívat takových těch drobných maličkostí, které v tom každodenním zhonu prostě někdy úplně přehlížíme. Považujeme za úplně normální. Třeba to, že je krásné počasí venku, nebo že tady v té místnosti, kde sedíme, je nádherný výhled do zeleně, přestože jsme vlastně téměř jakoby v centru Brna. Ti lidé si užívají třeba toho, že se dožili ještě třeba posledních Vánoc nebo Velikonoc a skutečně to najednou má pro ně jinou hodnotu. Tak, můžeme dál.
Jak už jsem říkala, tak k tématu spirituality rozhodně patří naděje, protože asi se shodneme, že bez naděje se nedá žít. Každý potřebujeme naději, když nás něco trápí, tak potřebujeme mít naději, že se to změní, nebo aspoň, že nás to přestane tolik trápit, že k tomu změníme svůj postoj. Ta naděje má mnoho rovin. V té oblasti paliativní péče, tak často to začíná tím, že ten nemocný má naději na uzdravení. Jo? Pořád doufá, že se ještě najde nějaká nová léčba, že bude moci podstoupit nějakou třeba experimentální kůru, jo? Že se to ještě zvrátí, ten stav. Pokud už to nejde a je o tom s tím ten nemocný obeznámen, uvědomí si to, přijme to, tak může mít naději ještě na prodloužení života. A to není za každou cenu jakoby umělé prodlužování života, ale prodlužování života v nějaké odpovídající kvalitě pro toho daného člověka. Pokud už ani tady to prodlužování života dále není možné, tak většinou ti lidé potřebují mít naději na zmírnění utrpení, jo? Protože bolest je něco, z čeho většina z nás máme zcela oprávněně strach a není to jenom ta bolest fyzická, ale je to právě i ta bolest psychická. A potom ta další naděje, kterou máme, je právě naděje na důstojnou smrt. Myslím si, že každý má pod tím pojmem důstojné smrti jinou představu, ale jsou tam nějaké společné charakteristiky, na kterých bychom se asi zhodli, kdybychom si tady kladli tu otázku, jak bychom třeba, kdybychom to mohli ovlivnit, si mi přáli zemřít. Můžeme dál. Nevím, jestli jste zaznamenali knížku Čeho před smrtí nejvíc litujeme od australské písničkářky Bronnie Ware, která má podtitul Jak nám život změní naši drazí, když umírají. Ona vlastně pracovala jako ošetřovatelka nevyléčitelně nemocných a umírajících. Chodila, neupečovala o ně těsně před smrtí v jejich domácnosti. Byla to péče skutečně 24/7, protože ti lidé už to potřebovali. A sepsala tady 5 takových těch největších lítostí, se kterými byla seznámena. Byla to lítost nad tím, že lidé neměli kuráž žít podle svého a žili vlastně tak, jak od nich očekávali ostatní. Dále si ti lidé vyčítali, že neměli pracovat prostě tak tvrdě, že příliš času trávili v práci, že se měli třeba víc věnovat svým rodinám. Další lítost spočívala v tom, že ti lidé litovali toho, že neměli dost kuráže, aby dali najevo své city. Dále škoda, že nezůstali ve spojení se svými přáteli. A 5. oblast, které ti umírající litovali, bylo to, že škoda, že jsem si nedovolil být šťastnější. Určitě tu knížku doporučuji, přestože také se na ní snesla vlna kritiky a byla to hlavně kritika spočívající v tom, že Bronnie Ware tady ty rozhovory s umírajícími vedla s lidmi, kteří byli přece jenom z takového poměrně úspěšného sociokulturního prostředí. Byli to většinou lidi bohatší, měli možnost si právě zaplatit tu pečovatelku 24/7 u sebe doma. A právě ti kritici tady té publikace říkali, že třeba kdyby ty rozhovory vedla s lidmi, kteří přece jenom měli třeba problémy s financemi, takže třeba ten bod 2, škoda, že jsem neměl pracovat tak tvrdě, by možná u nich byl nějakým způsobem modifikovaný. Že by třeba litovali toho, že prostě neměli dost financí, aby nemohli poslat děti na studia. Tak můžeme přejít dál. Mělo by tady také zaznít, že pokud se bavíme i o neformální péči, tak smrt příjemce péče může být právě u těchto neformálních pečovatelů vnímána prostě jako vysvobození. A může to být vnímáno jako vysvobození jednak toho nemocného z té bolesti a trápení, které se vážou k tomu onemocnění, ale může to být bráno i jako vysvobození toho pečujícího právě z toho závazku péče, který skutečně mnohdy jim velmi výrazně jakoby narušuje tu kvalitu života. Na druhou stranu mnozí na to reagují třeba pocity viny,
jo, že jak to, že se mi ulevilo, když mě jako třeba maminka zemřela, a také je potřeba na to myslet a tady s těmi pocity viny pracovat. Mělo by tady zaznít, že každý pozůstalý je a každý zesnulý byl prostě úplně jedinečnou, neopakovatelnou osobností. A také ten prožitek zármutku a proces truchlení je prostě velmi individuální. To, co může pomáhat jednomu, je prostě pro druhého trýznivou připomínkou ztráty blízkého člověka. Takže zase je potřeba být k sobě jakoby citlivý i k sobě, i k jiným lidem a nedávat těm druhým takové jakoby jednoznačné rady, že když mě pomohlo, když mě někdo umřel, že jsem šla běhat, tak ty běž taky běhat, protože ti to určitě pomůže a vyplaví se endorfiny. Takhle to nefunguje. Skutečně každému pomáhá úplně něco jiného a neexistuje univerzální návod, jak pomoci truchlícímu. Ale můžeme tomu truchlícímu pomoci hledat tu cestu, která pomůže jemu. Můžeme dál? Tak, tady na tom posledním slajdu jsem jenom napsala několik věcí, které se právě vztahují k životnímu stylu pečujících po ukončení péče z důvodu úmrtí příjemce péče. A vím, že už mluvím dlouho, tak jenom řeknu jednu důležitou věc, která by tady měla zaznít. A to je to, že pokud dlouhodobě o někoho pečujete a ten člověk potom zemře, tak často se stává, že ten dotyčný, ten neformální pečující, truchlí nejenom po tom zesnulém, ale truchlí i po té své roli pečujícího, která dávala tomu jeho životu smysl. Protože pokud o někoho pečujete, ten člověk se bez vás ani nenají, neumije se, nedojde si na toaletu, tak je to něco, co vám určitě může dávat ten pocit užitečnosti a takového smyslu toho vašeho života. A když o tu roli přijdete, tak je zcela oprávněné truchlit i po té roli toho pečujícího, protože oni často musí hledat jakoby zcela jiný jakoby smysl života a není to tak úplně lehké se po té dlouhodobé péči najednou přeorientovat na nějaké jiné, jakoby řekněme, životní poslání. Tak klidně se podívejte ještě na ty další body. Už to tady nechci tak dopodrobna rozebírat, protože je mi jasné, že už jsme tady všichni mluvili dlouho, ale třeba se k tomu ještě dostaneme v rámci diskuze. Tak děkuju vám moc. Tímto jsme se dostali na závěr toho, co jsme pro vás měli připravené. Teď máme prostor pro nějaké otázky, pro možná moje poznámky. Zároveň dostala jsem teďka zprávu, že nefungují komentáře na YouTube, ale funguje na Slido. Takže pokud si najdete na událost naší konference na Facebooku, tak tam kliknete na naše vysílání. A hnedka pod tím by měl být odkaz, kam můžete napsat svou otázku. Takže my vám dáme chvilku, jestli se vám nezrodí v hlavě nějaká myšlenka. A možná, jestli teďka chcete položit nějakou otázku vy ostatní, než se do toho pustím já. Janče na mě kýve, tak jí hnedka předám slovo. Já mám vlastně asi možná otázku na vás všechny tři, protože každá to vnímáte trošičku z jiného úhlu pohledu, respektive máte jinou osobní zkušenost. Mě by třeba zajímalo, my jsme se tady bavili o tom, že jako někdo neuznává ten smutek. Jak vy vnímáte, když někdo řekne po smrti třeba zejména tady těch seniorů, no ale vždyť měl krásný život. A co bys chtěla v takovém věku? A vlastně, že se snaží tu smrt zlehčovat. Jestli je to něco, jako s čím jste se setkali vy osobně a jak to třeba může působit na ty pečující, případně na tu rodinu. Protože já vlastně jsem neměla tu možnost se na podzim rozloučit s babičkou, která právě umřela v pobytovém zařízení. A když jsem se o tom potom bavila s lidmi, kteří o ní pečovali, tak bylo strašně vidět na těch, kteří to prožívají právě z pohledu těch pečujících, že se vlastně chovali, nebo mluvili se mnou úplně jinak, než třeba lidé, kterých se to tak úplně osobně ta péče o ní nedotýkala.
a byla jsem až překvapená, jak velký rozdíl v tom vnímání je a hlavně v tom zlehčování. Tak mě třeba zajímalo, jestli tohleto jste se s tím setkali a jak se vlastně, protože já se asi do dneška jsem se s tím jako nevyrovnala, že mi někdo řekl něco, co se mě jako dotklo, ale vlastně nevím, jak mám reagovat, protože jsem vlastně ani neměla prostor na rozloučení, ačkoliv na truchlení samozřejmě ano, ale je to taková komplikovaná situace i právě proto, že člověk chtěl chránit svoje blízké, tak prostě za nima nechodil kvůli covidu a pak to dopadlo, jak to dopadlo. Takže myslím si, že tohle se teď dotýká asi hodně lidí a vlastně i v souvislosti s covidem přes 30 tisíc už obětí, jestli se nepletu, tak asi to bude docela velké téma. Tak já to začnu. Já bych řekla, že ten, nebo ta odpověď, co bys chtěla, měl hezký život, teď už mu bylo 80, 90, teď tady byl dlouho. To je sice všecko pravda, ale to neznamená, že ten člověk nám nechybí. To neznamená, že tady ještě nemohl s námi být. To neznamená, že po něm netruchlíme, zvlášť, když jsme se nemohli rozloučit. Že jo? To takhle někomu řeknete a on si může říct, takže to je špatně, že mě chybí. Já teda nemůžu truchlit, když se dožil hezkého věku. Ano. Jo, to je první, co většinou lidi napadne, že si myslí, že tím jako, jo, utěší, že přece žil dlouho. Co tamhle sousedům umřelo dítě a to je horší. No, já myslím, že z pohledu toho truchlícího to není horší, protože truchlíme, chybí nám, ať už mu bylo tolik nebo tolik. Jo. To bychom se tady dostali k tomu opravdu, co je horší a to se nedá říct. Jo. Takže, ale je pravda je, že třeba lidi si myslí, že tím toho člověka utěší a že mu pomůžou. Takže to tak asi bych brala, oni mě chtěli pomoct a bohužel se jim to nepovedlo. Jo. Třeba. Takže asi tak za mě. Ale bývá to častá odpověď. Jo. Opravdu bývá a nepomůže. Já úplně souhlasím s tím, co říkala Zdenka a jenom bych doplnila to, že asi bychom se neměli bát někdy říct těm lidem, víš co, já slyším, co mi říkáš, chápu, že mě chceš utěšit, ale já to prostě prožívám úplně jinak a nezlob se, mě to spíš zraňuje. I to, že třeba porovnáváš tu mou ztrátu, že tam sousedům zemřelo dítě, mě to líto, že jim zemřelo dítě, ale teďka prostě prožívám, já jsem pohlcena tím svým zármutkem a třeba si to právě ty lidi jakoby někdy omluví, protože k tomu našemu lidství patří to, že občas prostě každý z nás řekneme něco, co se toho druhého hrozně dotkne a ještě v té situaci ztráty, kdy jsme třeba ještě víc jako takový citlivý a vnímavý, máme pocit, že to naše srdce je takové odkryté a všechno se nás třeba víc dotkne, tak možná zkusit to nějakým způsobem jako ventilovat to, co to v nás jakoby vyvolává. To si myslím, že může pomoct a někdy si to ty lidi uvědomí a říct, promiň, já jsem si to třeba vůbec neuvědomil, že to takhle vnímáš. Protože stejně jak říká Zdeňka, tak si myslím, že někdy je zatím taková ta fakt snaha něco říct, něco povzbudivého a třeba si to ten člověk fakt jakoby neuvědomí, jak to může být zraňující pro toho druhého. Teda řekla tři, ale jestli můžu taky. Já jsem to teda v úvodu nezmínila, ale moji rodiče pečovali posledních 8 let o naše prarodiče, takže s tímhle právě máme taky zkušenost. Babička, ta nám zemřela ve věku 82 let a dědeček 94 let, takže tam právě pořád a pořád jsme poslouchali, že jako už byl starý a že tady prostě s námi byl dlouho. A my jsme to, nebo já osobně jsem to vnímala právě tak, že děkuju, chápu, že mi jako chcete říct něco hezkého, ale moje jako utrpení to vůbec jako nezmenšuje. A pak zase, jak tady říkali Zdeňky, že ta asertivita, ta je hrozně důležitá, právě to těm lidem sdílet, že si to fakt jako neuvědomí a když jim to řekneme, tak jim to třeba dojde. Ale zároveň chápu, že pokud to třeba někdo poslouchá, co to sám zažívá právě teď, tak ono to není úplně jednoduchý se jako ozvat a říct jim to, protože dokážu si představit, že i vlastně my na druhou stranu si říkáme, no tak on je na mě hodný, tak já přece nebudu jako ho jako od sebe odhánět tím, že odmítnu
ty jeho slova útěchy, byť mě zraňují a vůbec pro mě útěchou nejsou. Já sama osobně v tomhle případě volím tu asertivitu, že si říkám, raději ošetřím v tu chvíli sebe a ty své emoce, než a pak si to s tím člověkem třeba vysvětlím, ale chápu, že jako ne každý zrovna v tu chvíli jako může prostě takhle se jako otevřít a ještě prožívat tu ztrátu a ještě vlastně musí dávat tu emoční práci do toho, aby vysvětloval něco ostatním a možná bych v tu chvíli poradila jenom říct děkuju, ale prosím, dál se o tom nebavme, protože možná je to jako lepší a efektivnější, než jim to vysvětlovat vlastně to svoje prožívání, což v tu chvíli na to vlastně nemusíme ani mít jako energii. A tak, předám. Já s tím vším souhlasím. Já bych tomu jenom doplnila ještě, že je ještě o malinku horší věta, která se dá říct. Já vím, jak ti je. Protože nikdo neví, jak mi je, když mi někdo zemře. A nikdo to ani vidět nemůže a mě to raní o to víc. To bych k tomu. Já možná ještě mám dodatek. Ono někdy i ty samotní pečující se to uvědomují, jo? Že ten člověk už prostě měl své roky, že ten život měl jako naplněný a opravdu jako hezký a aktivní, což jsme třeba my dopřáli našim prarodičům, kteří jako s náma všude jezdili na veškeré akce a domácí zabíjačky, prostě všechno jako všude byli. A pokud s tím ten pečující přijde sám, tak je to podle mě jako legitimní a můžeme to vlastně s ním sdílet a říct mu, jo, tak já jsem jako viděl, že jste byli tam a tam, ale asi bych raději nechala toho pečujícího, pokud to jako vytáhne, než vlastně s tím jako začínat sám. Máte teďka někdo nějakou otázku? Jinak já bych tady odpověděla na otázku, co nám přišlo na slajdu. A je to otázka od pana Petra, který se ptá, je možné někde si stáhnout vaše prezentace, případně bych rád zaposlání e-mailem. Ano, já jsem to říkala během prezentace, ale možná to zapadlo, takže děkuji, že se ptáte. Já potom budu zveřejňovat do události seznam literatury, které tady dámy použili a zároveň to teda můžu poslat i s tou prezentací a se všema odkazama a proklikama, tak, aby byste rovnou se mohli podívat třeba na stránky, na které odkazujeme. Takže buď nám můžete zanechat svůj e-mail, anebo to pošlu potom do diskuze, do události na Facebooku. Jestli teda zatím se nechceme na něco navzájem zeptat, já jsem si tady psala nějaké poznámky, které jsem si říkala, že by možná bylo dobré ještě otevřít. Marto, ty jsi mluvila o tom multidisciplinárním týmu. Mně se to hrozně líbilo, jak to tam bylo napsané, jo? Že tam byl prostě dlouhý sloupec lidí a profesí, kteří můžou participovat na té péči v závěru života. Ale moje otázka je, jak se to daří v praxi. Nebo možná i otázka tady na Zdenku Michálkovou, jakožto předsedkyně Unie pečujících. Je to něco, co se v té praxi opravdu pro ty lidi podaří zprostředkovat takhle komplexní multidisciplinární péči? Já jsem vlastně pracovala v mobilním hospici jako všeobecná sestra, nyní pracuji v domově pro seniory a v obou dvou těchto institucích se to dařilo. V rámci mobilního hospice jsme opravdu byli takhle komplexní tým, včetně zajištění vlastně pomůcek pro pečující, ať už lůžka nebo potom samozřejmě zdravotnických přístrojů k té péči samotné. A já tu snad můžu zmínit, že s domovem, ve kterém teďka pracuji, v domově Naděje, jsme teďka zařazeni do grantu společnosti Abacus k zavádění paliativní péče v domovech pro seniory. A v rámci tohoto grantu máme vlastně plán a v tom plánu se nám teďka podařilo doplnit ten náš multidisciplinární tým, který doteď byl vlastně složen ze sociálního pracovníka, pečovatele, zdravotních sester, paní doktorky praktické, kterou do toho také započítáváme, tak teď se nám podařilo vlastně doplnit jak o faráře, tak i vlastně
se nám podařilo nasmlouvat se supervizorkou, s psycholožkou případové supervize a péči o ty pečovatelky, o sestřičky a vlastně komplexně, aby ten tým byl celý pokrytý, protože není to jenom náročná práce těch blízkých, rodin a klientů. Je to samozřejmě velmi obtížné i pro ty pečující. Obzvlášť v domově pro seniory, kde často jsou klienti brání jako naše rodina. A jdete pečovat? A pečujete třeba 15-20 let o někoho? Tak to taky se dost projeví a vlastně i v rámci tady té paliativní péče na ty neformálně pečující je strašně důležitý myslet v tomhletom kontextu i z hlediska nějakých systémových změn, protože to s tím strašně souvisí a to je přesně to, jak souvisí i taková sociální věc, jako je vlastně starobní důchod. S tím, že jako někdo má že jo, paliativní péči nebo celkově s těma neformálně pečujícíma. A myslím si, že i v tomhletom případě je strašně důležitý to fakt vzít průřezově to téma a nejenom prostě jenom zdravotní nebo sociální oblast nebo ta ekonomická, ale fakt se na tohleto podívat jakoby v kontextu toho celého, protože to, že populace stárne, všichni víme, a bude se to týkat čím dál více lidí a bude to jako velký problém pro celou společnost. Ještě dodala. Tady s tím jako souhlasím určitě, protože ty pečující nemají žádnou finanční podporu a vždycky to naráží, když to někdo na to poukáže, tak se dozvíme, no jo, zase peníze, chcete peníze. Ale nikdo z nás nežije jaksi ze vzduchu a máme určité finanční povinnosti, ať pečujeme, nepečujeme a nikdo nám neodpustí nájem, protože pečujeme a nemáme příjem. Ale já bych se ještě vrátila k tomu pečování, tedy jak jste říkala, že většinou jsou to ženy. Často to bývá, jsi na mateřské, tak si přiber ještě péči. Pečuješ už o jednoho, přiber si dalšího, vždyť o co jde, to zvládneš. Takže já bych chtěla ještě i jako poukázat na to, že pokud cítíme, že to nezvládneme, protože pečujeme už o dítě a ještě o jednoho a třetího třeba už nemůžeme, tak se nebát říct ne, já už nemůžu. No což často bývá, že ten pečující tu odvahu nemá, protože jak si společnost, rodina čeká, že bude pečovat o jednoho, o druhého, o třetího a on neřekne na to, já už jako na to nemám kapacitu. Takže říct. Nebát se a říct ne, já už nemůžu. Už je to na hranici a nemůžu. Takže. Já bych jenom ještě k tématu té sebepéče připomněla, že někdy se to přirovnává k té situaci v letadle, kdy dochází kyslík a vždycky ta instrukce zní nejprve tu masku nasaďte sobě a až potom zachraňujte ty ostatní, protože když nejprve začnete zachraňovat ostatní, tak nepřežije vlastně nikdo. Moc děkuji za všechny odpovědi. Myslím si, že tohle by zasloužilo na samostatnou konferenci. Umění říkat ne. Ale děkuji vám za to. Teďka se možná trochu přesuneme a využijeme toho, že jsme tady takové jako multidisciplinární. A mám tady jednu otázku na Janu Leitnerovou. To se týká nastavení kraje a paliativní péče. A pak bych se ráda zeptala paní Dohnalové ohledně poradny pro pozůstalé a vlastní kvalifikace pracovníků tamnějších. Takže máme tady otázku od pana Hejčmana a on se ptá, jak bude tady konkrétně organizována paliativní péče v sociálních službách v VMK. Já teda mám pocit, že jsme se toho dotkli v úvodu, ale možná Janí, jestli bys to třeba ještě jednou pro pana Hejčmana stručně zhrnula. Organizována bude přes strategický dokument, který se teď připravuje a předpokládám, že to ještě nějakou dobu potrvá, protože takováhle věc se prostě nesmí uspěchat a bude se to odvíjet samozřejmě nejenom od toho, co bychom velmi rádi, ale zase se budu prostě vracet k té ekonomické stránce, ale to s tím souvisí, protože
Všichni víme, jaká je nyní situace rozpočtová, ohlášený schodek státního rozpočtu, vývoj i výměna politické reprezentace s tím bude souviset, protože schvalování rozpočtu se děje v určitých fázích, nějakou dobu to trvá, a takže jako minimálně já můžu říct, že to vezmeme poctivě tak, aby to dávalo smysl, abychom pokryli nechci říct opět bílá místa, ale abychom spíš opravdu vycházeli z těch tvrdých dat, to znamená, kolika lidí se to CCA může týkat a kolik lidí upřednostňuje péči v rodině, kolika lidí se to týká v rámci pobytových zařízení, ať už jsou to zařízení sociálních služeb, přímo konkrétně hospic, nemocnice, protože ta cílová skupina je opravdu obří. A tak předpokládám, že nechci slibovat přesná data a termíny, ale prostě intenzivně na tom pracujeme, tak abychom byli schopni prostě do konce letošního roku mít tu koncepci hotovou tak, aby dávala smysl a hlavně, aby přežila politickou reprezentaci, protože tohle to vnímám jako velmi apolitický téma. A ruku v ruce s tím musí jít prostě i nějaká osvěta. A což se týká spousty sociálních témat, která se za poslední rok a čtvrt velmi zvedla. Ale myslím si, že tady tohle je tak jako citlivé a zároveň důležité, že je potřeba kromě toho říct teda, tak kolik peněz půjde kam, kdokoliv dostane dotací z krajského rozpočtu, jak se bude vyvíjet krajská síť, tak hlavně naslouchat těm lidem, kterých se to týká. A na prvním místě musí být opravdu ten pečující, umírající a ta rodina. Děkuji Janě za odpověď, panu Hajčmanovi za otázku. A teďka slíbená otázka na paní Dohnalovou. My jsme se bavili o té poradně pro pozůstalé. Já vím, že vy jste tam dřív pracovala a Zdenka tam pracuje teď, jestli se nepletu, taky ne. Dobře. Ale určitě mi budete umět odpovědět, protože já jakožto sociální pracovnice a zároveň pořád studentka sociální práce, tak by mě zajímalo, kdo tam vlastně pracuje v té poradně a jaká je kvalifikace toho sociálního pracovníka, předpokládám, že tam pracuje. A možná ještě k tomu otázka doplňková. Pokud se to týká sociálních pracovníků, jak jsou na to během studia připravování a jak teda ta výuka ohledně paliativy na těch školách probíhá? Tak děkuju. Už tady zaznělo, že my tady se Zdeňkou jsme vlastně ty certifikované poradkyně pro pozůstalé. Jedná se vlastně o samostatné povolání, které je od roku 2012 uvedeno v té národní soustavě povolání, ale je pravda, že tady jako poradce pro pozůstalé neznám nikoho, kdo by pracoval jako poradce pro pozůstalé na plný úvazek jako poradce. Ti poradci se rekrutují z různých jiných profesí. Je to vlastně takové rozšíření toho jejich profesního portfolia. Mezi poradci pro pozůstalé najdeme pedagogy, zdravotníky, právě sociální pracovníky, o které jste mluvila, duchovní, jo, a pracovníky třeba pohřebních služeb, kteří si takhle rozšířují vlastně tu svou jakoby tu nabídku možných služeb, které mohou těm pozůstalým poskytovat. Ono se někdy to poradenství pro pozůstalé jakoby zaměňuje s tou sociální prací, ale není to jakoby sociální práce i z toho důvodu, že vlastně poradci pro pozůstalé spadají pod Ministerstvo pro místní rozvoj a sociální pracovníci samozřejmě pod Ministerstvo práce a sociálních věcí, spadá to vlastně pod jiný rezort. Aby se člověk mohl stát poradcem pro pozůstalé, musí absolvovat zkoušku před autorizovanou osobou. Je to celodenní zkouška, která má i tu svou i teoretickou, i praktickou část. To znamená, že tam přijde nějaký herec představující pozůstalého v té praktické části a ten člověk, ten uchazeč o tu profesní kvalifikaci, musí vlastně vést ten poradenský rozhovor před komisí, musí si to obhájit, ten svůj postup. Bylo to docela náročné, ta zkouška, ale myslím, že to stálo za to. A určitě bych doporučila každému, kdo vlastně přichází v rámci své profese do styku s pozůstalými, aby třeba přemýšlel o tady té kvalifikaci. Moc se o tom neví, ale o to víc si myslím, že je to potřebné. Já teda doplním. Když tady zaznělo, jestli
poradce jsem nejsem, tak ano, já bych tady potvrdila to, co bylo řečeno. Já jsem původně ekonom, pak jsem vystudovala sociální a pastorační práci a pak jsem vlastně si udělala tu zkoušku toho certifikovaného poradce, takže jsem tak jaksi postupovala. Profese moje původně byla úplně jiná, ale to... A když bych řekla to poradenství, tak my máme v Unii pečujících poradenství pro pozůstalé pečující a vlastně tu poradenskou činnost dělám já a ještě kolegyně, která je původně taky ekonomka. Takže se potvrzuje to, že naše původní profese byla poněkud jiná a řekla bych, že zasáhlo vlastně pečování, kdy se naše hodnoty obou, tak jak si, jak tady taky zaznělo, otočili. K profesi jsme se té původně ani jedna nevrátili a nějak jsme se orientovali na jinou oblast. Moc vám za to děkuju. Já jsem si teďka mohla udělat obrázek o své budoucnosti třeba. Díky moc. Jestli máte nějaké otázky, klidně nad tím teďka přemýšlejte, ať když tady jsme, ať je hodíme do placu. Nicméně, já jsem si tady napsala už na začátku pojem sandvičová generace a pak mě potěšilo, že to Janča zmínila, protože jsem se toho chtěla dotknout. Možná bych se zeptala tak do éteru všech, jak moc je to aktuální pojem, jak moc se tím teďka odborné kruhy zabývají, protože já jsem o tom četla pár článků na spíš jako lifestyleových webech, že o tom píší, tak si říkám, tak to už něco znamená, když je to v takových jako mainstreamových médiích, ale zároveň jsem se o tom naučila ve škole, což není výtka samozřejmě. A když jsem nad tím přemýšlela, tak jsem si říkala, kdo se tímhle zabývá a jestli vlastně ti pečující, kteří pečují jednak o své děti a jednak o své rodiče nebo prarodiče, jestli by bylo třeba dobré pro ně udělat nějaký jako zvláštní typ služby, anebo ty služby, které teďka existují, se s tím umí poradit, tady s touhle náročností vlastně. Komu to mohu předat? Jasně. Tak já bych řekla tak, mluví se o tom. Existuje to. Ještě bych dodala, že jako sandvičová generace se bere typicky, že řeknu zase teda ženu, pečuje o dítě a k tomu pečuje o třeba seniora z blízké rodiny. Ale ještě bych dodala, že ještě je jako modifikace taková, že hlídají babičky a pečují třeba o svého manžela. Což není přímo jako úplně ten, tak, jak je ta definice sandvičové generace, ale je to něco obdobného. A je toho taky docela, je jich taky docela hodně. A pokud bych vzala služby, tak donedávna byl problém sehnat pečovatelku, protože byly pečovatelky vytížený a pečující nám často volali, já bych potřebovala na díl, co mám dělat, nemůžu zehnat. Takže ta pečovatelka se dá využít, že ať už je to, ať už pečující je, patří do té sandvičové skupiny nebo nepatří. Ale faktem bylo, že jich bylo málo. Teď možná, já nechci být škaredá, četla jsem článek, že státu se ulevilo, protože se zemřelo hodně příjemců starobních důchodů, což když jsem si ten nadpis v tomto smyslu přečetla, tak se mi udělalo na nic. Ale tak nechci být obdobně teda nehezká, ale jako realita je taková, že možná na nějaký čas pečovatelky se lépe seženou, ale myslím si, že už zase nastává to, že to tak není. Chtěla bych říct, že s pečovatelkama jsme měli problém zhánět. Nicméně, teď poslední dobou, a myslím si, že to právě vlivem covidu, se spustila lavina lidí, kteří to nikdy nedělali, ale v rámci pomoci ostatních, v rámci celospolečenské situace prostě chtějí ty pečovatelky dělat. To, co řekla teď Marta, můžu potvrdit, ono to má ještě jeden aspekt zase jako takový úsměvný, že se začalo mluvit o tom, jaké jsou vlastně finance a jaké teď jdou odměny do sociálních služeb. A lidé si najednou začali zjišťovat, že vlastně oni pečují doma nebo pečovali doma a že by si tím jako mohli uživit,
což pro mnoho lidí bylo překvapivé. Pečovatelek terénních zejména je velice málo. Jsou oblasti, kde neseženete, nebude je velký problém sehnat personál nejenom do terénu, ale i do těch pobytových služeb. Nemluvím o tom, že ještě stále, bohužel, jsou určité finanční rozdíly mezi terénními službami, pobytovými službami, teď ještě i podle toho, kdo vlastně zřizuje takovou pobytovou službu, což je samozřejmě velké téma nejenom v Jihomoravském kraji, ale celostátně. A když se vrátím k té sendvičové generaci, tak ono je to hodně vlastně v rámci rodinné politiky, což tady třeba v Jihomoravském kraji, to musím velmi pochválit, referenta rodinné politiky tady na odboru na kraji, protože k nám se jezdí učit ostatní kraje, k ním teda. A tak je vždycky hrozně moc ráda chválím. A vím, že vzniká teď spousta projektů právě přímo zaměřené na sendvičovou generaci. Řeší to MPSV přes nějaký dotační program, vlastně, který se jmenuje Rodina. A hodně se to prolíná s nějakou podporou těch neformálně pečujících. A to, co je asi na tom jakoby to nejdůležitější, že sendvičová generace paradoxně právě, jak jsem říkala, roste ten porodní věk, tak dnes už sendvičovou generaci často reprezentují lidé, kteří dříve byli v pozici toho opečovávaného seniora. Dneska je naprosto běžný. Moje rodina je to příkladem, kdy se děti narodí po třicítce a moje máma, když budu jakoby to vztáhnout na sebe, která je ročník 59, teď vlastně bude odcházet po 43 letech práci v předškolním vzdělávání do důchodu. Tak stříhá metr, ale vlastně bude pečovat dál, protože mi bude pomáhat mě i mému bratrovi vlastně jako s péčí o děti, když bude potřeba. Ale vlastně jsem si říkala, tyjo, jako co já to jsem za dítě, že jako neumožním mámě prostě oddechnout. Jo. Takže je strašně vlastně i těžký, ale hlavně důležitý, aby lidé, kteří vyžadují péči po někom, o někoho, uvažovali i nad tím, protože jsme to vždycky brali jako samozřejmě, že ty maminky se postarají, babičky pomůžou a ta společnost to takhle vnímá. A myslím si, že fakt na čase bychom si jako společnost řekli, hele, brzděme a pojďme se bavit reálně o tom, co ty lidi celý život dělali a jestli jim jako nedopřát teď tu podporu jako ze strany, ale z toho státu a systému, nejenom rodiny. Protože jako přiznejme si, věk se stále zvyšuje a my prostě chceme tu kvalitu života zvyšovat. A teď se tady dneska bavíme teda hlavně o paliativní péči a umírání, ale než se člověk vlastně k tomu dopracuje, tak by měl mít podporu od systému, od státu, od společnosti v tom, že pečovat nerovná se oběť. Jako nesmíte se proto obětovat, protože ta kvalita života potom jde dolů a myslím si, že tohle je strašně důležité, takže tak jako i trošku apeluju na všechny, kdo využívají ty bezplatné služby neformálně pečujících a aby si to šli jako zkusit, no. Aby si zkusili, jaké to je být, vlastně mít na prvním místě někoho jiného a je úplně jedno, jestli ten člověk má nějaký handicapy po úrazu, což dost často a lidé teďka v rámci toho covidu, myslím, že o tom mluvila Marta, že se dozměnily ty hodnoty a hodně se to posunulo a ty rodiny se stmelily, najednou byly spolu doma. A teda musím říct, že i moji kamarádi, někteří tatínci, zjistili, co to znamená pečovat o ty děti přes den a učit se s nima. A v mnoha rodinách to způsobilo docela jako zajímavé efekty, že dokonce i někteří tatínci teď chtějí na rodičovskou dovolenou, protože v tom našli určitý smysl oproti té práci. A tak uvidíme, co to udělá. Jako vzala bych to jako ten covid, když už to tady máme, a ještě nějakou dobu bude jako příležitost posílení toho terénu, vůbec jako zvednutí prestiže zaměstnání, ať už jako v sociálních službách, ve zdravotnictví a hlavně hodnoty té neformální péče. Takže za mě velká příležitost tady s tímhletím něco dělat. Tak se do toho budu muset pustit. Uh,
Tak jestli nemáte teďka nějaké otázky nebo témata, tak já bych se pustila do posledních dvou krátkých témat, které jsem si tady poznačila. A jo, nadechovala jsi, že něco řekneš? To je dobře. My jsme se toho hodně dotýkali, ale neřešili jsme to jako hlavní téma péče. Ale to je něco, co si myslím, že by si opravdu zasloužilo samostatnou konferenci. A to je vlastně, jak péči vnímají ženy a jak péči vnímají muži. Protože i když je domácnost, která se stará o ať už seniora nebo někoho, kdo potřebuje naši pomoc, tak přece jenom můžeme vidět jako ty rozdíly a jak to vnímá žena, kolik té péče vlastně ta žena na tom stráví, jestli muž s tou péčí jenom pomáhá, anebo jestli opravdu se rovným dílem jako podílí na všem, na čem je potřeba a na čem se ti dva domluví. Takže to bychom mohli ještě potom třeba interně probrat, jestli by to bylo třeba zajímavé téma, klidně nám napište, jestli i vy tady k tomuto něco máte. Mě to teda rozhodně zajímá. To je jedna věc. A druhá věc, já bych vás moc ráda pozvala, pokud vás zaujalo právě tady to povídání z praxe, ať už jsme zmiňovali svoje rodiny, nebo kamarády příbuzné, nebo klienty, tak 15. to je za 14 dní v úterý, tak budu mít seminář se svou maminkou. Jak už jsem zmiňovala, tak ta posledních 8 let dělala takhle právě neformální pečující, nejprve naší babičce a pak i dědovi. Oba dva jsme pochovali doma a teďka jako cítíme, že přišel ten čas na sdílení těch zážitků, protože spousta toho nebyly jako emoční prožitky, ale jako reálné problémy, se kterými víme, že se pečující osoby setkávají. A můžu třeba nemátkou zmínit jako to, když třeba maminka šla po 8 letech na úřad práce a jako první, co tak řekl, no tak už běžte do té práce. Jo? Po 8 letech, když vlastně byla doma a pečovala o dvě osoby, tak to jste tady zmiňovali hodně a já bych to ráda potrhla. Vlastně ten člověk jednak prožívá tu ztrátu té blízké osoby a jednak prožívá ztrátu té v vozovkách toho zaměstnání, jako té náplně toho života, která mu těch posledních 8 let vlastně zabírala a ne 8 hodin denně, ale 24 hodin denně. A teď to najednou není. A ten člověk, teď, a to nemluvím tak konkrétně o mamince, ale jako celkově o těch pečujících, tak vlastně prožívá dvojitou ztrátu a první, co jako při setkání s úřadem mu je řečeno, je no tak už jako na čase, už běžte do práce. Třeba dva dny potom, co se to stalo, jo. Tak myslím si, že o těchto zážitcích bychom se měli bavit a i třeba právě za pomocí toho vzdělávání sociálních pracovníků se naučit větší citlivosti vůči těmto lidem a jak třeba v takových situacích dobře reagovat. Tak nejenom právě toho, jak budeme na tom semináři probíhat a chceme to mít formou rozhovoru, vyprávěcího, tak já doufám, že ti, kteří by se chtěli o té péči dozvědět víc, takže se k nám zase připojíte online, anebo uvidíme, jak na tom budou aktuální opatření. Takže tohle je taková moje malá pozvánka. Je třeba tady ještě něco, co jsme nezmínili, co jsme zapomněli, nestihli. Možná znovu zopakuju, že zdroje toho našeho dnešního povídání všechny dáme do události, do příspěvku, a abyste se na to mohli podívat, zároveň i na tu prezentaci. A za mě teda, jestli si můžu dovolit, velké díky, že jste přišli a že jsme si o tom mohli takhle hezky popovídat. Moc to oceňuju, protože vím, že ta ztráta postihla úplně všechny, co jsme tady. A myslím si, že je hrozně super, že se o tom dokážeme bavit, že to dokážeme poslouchat a že nad tím pak určitě budeme hodně ještě přemýšlet, ale jako stojí to za to a má to smysl. Taky děkuji vám, kteří jste se koukali nebo se koukat ještě budete. Chce ještě někdo se chopit závěrečného slova, než vypneme stream? Tak.
Já bych chtěla poděkovat jen tobě, nejenom jako garance KETu a jako hlavní iniciátorce a organizátorce tohohle setkání, protože to vnímám jako strašně důležitý, že můžu mít jako vedle sebe člověka, který zvedá ty témata, který na některý působí možná až kontroverzně, nebo jako trošku tabu. A děkuju, že jsi vybrala tohleto složení, protože jako mě osobně to velmi obohatilo a musím říct, že mám spoustu podnětů, jak tohleto vlastně všechno převést do těch systémových řešení a strašně se těším na nějakou budoucí spolupráci. A takže je fakt velké díky a díky i vám. Cením si toho, že jste nám ten čas dali, protože pro nás je to jako, nevztahuju na politiku, ale jako nás dvě jako osoby je to strašně důležitý, že se můžeme a máme se od koho učit, takže velké díky i vám. Já se možná ještě taky přidám, že děkuji za to, že toto téma bylo otevřené, že se tomu věnujeme, věnujeme všichni tady. Kraj, děkuji za podporu pečujících, je to pravda, že jiné kraje by se mohly učit a tak doufám, že to téma nezapadne a budeme se mu věnovat nějakým způsobem dál. Děkuji. Jestli je to všechno, tak poprosím našeho parťáka za počítačem, aby nám vypl stream.